Obřadní tanec hanácko-slováckého regionu, slavnostní zaváčka, je bez pochyby vrcholem pondělních hodů ve Velkých Bílovicích. O tom, že zde krojovaná veselice trvá 3 dny a že každoročně začíná vždy první neděli po svátku narození Panny Marie, patronky místního kostela, jsme vás informovali už v loňské reportáži. Letos jsme s naší kamerou navštívili pondělní hody a zaznamenali tamní bohatý program. Pondělní program se skládá z průvodu krojovaných od druhého stárka ke druhé stárce a od druhé stárky se jde na solo, kde probíhá celá hodová zábava. Na solo v podstatě první věc, co je, tak je solo stárci, to je taková čest pro stárky, že vlastně zařizují hody a mají s tím nejvíc starostí, tak mají svoje solo, kde tancují sami dva se svýma stárkama a potom probíhá solo zastupitelé, solo hosti a následně zaváďka, která je hlavní bodem celého dne. Ale je to zaváďka, tady to vře, to cítíte, jo? To je vrcholný okamžik. Nevím, jestli jste si všimli už při projevu starostky, některým kápla se za, už jenom tím, že to... To bylo, já jsem to měl na krajičku. To. Ale jo, že to je takové to napětí, jestli se to všechno prostě zvládne, tak jak, jako jak to máme naplánované, protože je to opravdu časově jako v těžkém presu, ale my jsme hrozně rádi nadšení a prožíváme to s nima, s těma klukama. Jo. Jakou má zaváďka tradici a co tento tanec vlastně znamená? Já jsem se to dověděla, když mě bylo 15 roku, to mě řekl mu otec. Ono je to vlastně svým způsobem úcta ke chlebu, protože veškerý ty kroje pochází jako ze zemědělství, protože zemědělství byl tady základ, že? Když to bylo jako doma v mládí, tak když ten kluk dospěl, tak poprosil svojho kmotra, protože kmotr byl po rodičách první persona, aby ho uvedl do stavu hospodářů. A ten kluk tam došel a ukázal, že umí zase to bylí, že je schopný uživit rodinu. To je, když špatně zasel, tak rodina hladověla. No a potom on dojde před tu děvčicu, před tu stárku a ta ukáže, že si umí najít hospodyni, která se bude u mě v kuchyni otáčet. Zaváďka začíná tak, že se udělá špalír a vychází první stárek. Udělá předepsané 3 kolečka, potom dojde před stárku, tam má taky jako předepsané ty otočky, jak se otáčí. A potom jdu s polem, 3x obejdu máju a potom se jde ta stárka vyplatit. A až se vyplatí, tak ju ten chlapec zavede tému mužákovi, první samozřejmě musí být vždycky stárek, aj ten ženáč, kdysi bývalý stárek. Zavede ju tam, vyměňují si kordulky, klobouky a on jde, ten ženáč, tancovat s tu děvčicu. A až se tady vystřídá všech těch 65 párů nebo kolik je jich, tak začne hrát muzika a tady ta chasa mužná začne řádit. A oni, víte co, jsou to chlapi 30-40 roku a už mají prostě úplně jiný břink, jak ti mladí kluci. Takže my na to čekáme a jsme rádi, když tady ti mužáci se ukážou. Kromě stárků se o hladký průběh krojovaných hodů starají i takzvaní sklepníci. Jaká je jejich přesná úloha? Krásná, moc nás, nejlepší, moc nás to baví. My moc nejsme vidět, ale jsme ti nejdůležitější, že jo, Laďo? Protože chodíme úplně vzadu. Úplně poslední, ale strašně nás to baví. Staráme se o to, kdy má co začít, kdy má co skončit, kdy mají hrát, kdy má přijít na solo a tak dále. V podstatě na nás je veškerý program. My se díváme neustále na hodinky, co všechno následuje, komunikujeme s muzikantama, říkáme, co budou hrát, jak dlouho to budou hrát a podobně. No, takže celý ty hody organizujeme jako časově hlavně. No. No a hlavně taky, aby bylo všechno co pít, jo, to je důležité. Příprava letošních hodů byla náročná po celém kraji. Některé obce je dokonce zrušily. Jak se s aktuálními opatřeními vypořádali ve Velkých Bílovicích? Jedno z těch opatření vidíte tady přímo v našich rukách.
v podstatě strašná rána pro ekologii, protože všechno nalíváme do plastových jednorázových kelímků, napijeme se, všechno vyhazujeme, všude kolem můžete se podívat, dezinfekce, nesmíme si podat sedmičku tak, že se napijeme, jak se říká, na hubu. Prosím, všechno nalívat, nesmí se, kluci nesmí, nikdo nesmí, respektují to, až se divíme naprosto všichni, být s přibývajícím alkoholem je to určitě pro nich strašně těžké, ale snaží se opravdu všichni dodržovat všechny pravidla, co jsme si stanovili. My jsme se dokonce nechali ušít od kamarádky takové váčky na tady ty plastové pohárky, jsme vždy připraveni, vždy to máme po ruce, jo, takže stačí víc se sedmičkou a je to super. Ovšem ani aktuální epidemiologická situace neovlivnila zájem o kroj z řad mládeže. Dneska šlo 63 párů v průvodě, včera bylo 65, je to trend posledních asi 10 let, že těch 60 párů vždycky jde. Dřív to tak samozřejmě nebývalo, ale myslím si, že právě, že tím, že ten počet krojovaných je tak velký, že ta tradice je tady úplně perfektní. Hlavně jsme rádi, že to letos vyšlo, že opravdu se nám ty hody podařilo udělat, protože tady v okolí hodně hodů se zrušilo. Mrzí nás to za nich, určitě to mrzí kluky tam, ale bohužel prostě taková je situace a snažíme se udělat všechno pro to, aby se tady něco nestalo, něco špatného. A dali jsme to. A já si myslím taky, že jsme to dali.